Ministryni školství Kateřinu Valachovou a rektora Masarykovy univerzity Mikuláše Beka. Takto významné hosty přivítala ve čtvrtek 31. března právnická fakulta na besedě o novele zákona o vysokých školách. Novelu zákona o vysokých školách připravovalo ministerstvo školství několik let. Poslanci ji schválili na začátku letošního roku. V platnost by mohla vejít již 1. září. Debaty se mimo studentů zúčastnili také zástupce akademického senátu spolu s děkankou právnické fakulty. Mluvilo se především o stěžejních bodech novely, tedy o pravomocích Národního akreditačního úřadu nebo o výhodách nově zavedené institucionální akreditace. Značnou část debaty věnovali diskutující také tématům, která dle jejich názoru v novele chyběla. Pro Muni TV Diana Dulinková a Martin Šeda.